serve. Ještě jednou protestáme a přistoupíme k vyhlášení další kategorie. A kdyby budou vyřízeny. A vítězem se stává Jiří Turek Erben z Mahil Dýrtý. Pohopřejeme. Ještě jednou zapleskáme a přistoupíme k vyhlášení opičí dráhy. To už si věříte vy, já jsem jenom závodník, vy jste funkcionáři. Na místě druhé skončil Jiří Pradidek Herbert s Mahil Dýrtý. A na místě první skončil Nožička Jakub. Nový bol! Blahopřejeme. Kategorie mužů, ročník 93 a starších.